Tak zase po roce jsem se vydal trošku bunkry pochodit. Dneska je 25. dubna, počasí pořád do těch 10 stupňů, teďka je nějakých 8 stupňů. No a jsem tady kousek v Kunovicích. Bunkry by měly být zas pěkně vidět, protože ještě neroste tráva. A kouknu na to. Bunkr X 451A 120, široká niva z Krbovice. On tady roste na něm. Asi trošku bordel. Je zas první bunkr po roce, který jsem viděl tady na území Skrbovic. Tak jdu dál. Hned za kolem je tady bunkr X591 B190, široká niva Skrbovice. Tady pěkně v takovém zátiší. Takový lom udělaný, přírodní. To je super. Ještě z druhé strany. V tom lomu to je dobrý. Sluníčko tak trošku hře. Tady musel přejít koleje takového kilometrovníku. No, pokusím se dostat tam k tomu bunkru, akorát je tu všude takové docela mokro. Přeskakal jsem to. Bunkr X452A 160Z, široká niva z Krbovice. Vybydlené. No, zpátky přes koleje velký další bunkr. Jak tady toto je cyklostezka s označením 6073. Vede to do Skrbovic. Když jsem tu jel, docela fajn cesta. Tady už je velký luxus, bunkr s odpočívadlem. Bunkr X840A 120Z, široká niva z Krbovice. Se na něho kouknu. Zase tady jde normálně autem, že by se tu dalo přijet krásněji přespat. Takové pěkné odpočívadlo, stojany na kola. Tabule, ale zatím tam ještě nic není, anebo bylo a už není. Tady je bunkr, krasavec. Je bunkr z vrchu, ještě tady zůstaly i železa, znamená málo hledačů kovů. By se to dalo i zasíťovat maskovací sítí. Tady je bunkr z druhé strany.
super. To vypadá, že to bude čisté. Všude stejné. Široká niva z Krbovice. Jsou takové pěkné domečky. Moc hezké to tu je. Ten je další bunkr, takový zanedbaný u kolejí. Bunkr X460 a 160, široká niva z Krbovice. Je to hned vedle kolejí. Ze zadu toho domku, jak jsme teď šli. A ten je zarostlý a je docela zanedbaný. Hned za ním je řeka. Řeka je tu taková divoká, ještě nevidět, že to není zregulovaný tok. Tak je to tu tež takové docela zajímavé. I dost vody teče. Tak podle map.cz je to tady taky bunkr X582 a 120Z je tady nahoře. Vlastně hned u cesty. Za chvilku budu zase na přejezdu. Taky takový zarostlý, zanedbaný bunkr. Škoda, kdyby se o to někdo staral. To jsou super památky. Tady je bunkr z přední části. Tady roste tak tvarovaný strom. To asi všecko, jaké nálety tak vyrostly. Tady normálně je i takové nádražičko. Chaloupka. Nádraží s čekárnou v jednom. Zajímavé. No a tady se dělí i ta cyklostezka. Ta 60-73 pokračuje Malá Moravka, Jedřichovice a ta odbočuje Vrbno, Karlovice. Tam půjdu, jdu zpátky na hlavní a po hlavní se vrátím. Tady pěkně řeka z vrchu, jak teče. A druhá strana. Je přítok nějaký. Tady se něco dělá, pěkně tady voda jde okolo a tady to celé dělají nové. Dneska 5 km, takový okruh zase, jako i u nás. Na takové rozhýbání jenom, akorát, že jsem šel trasu, kterou jsem nikdy nešel. A bonusem byly nějaké bunkry, hezká příroda. Jsem udělali takové krátké video, no tak snad už začne jaro. Čili GoPro cestovatel Hero 7 se loučí.